Můžeme si říct, díky. Počkej. To vypadá jako kdyby. Ne, ale fakt, počkej. Přijď mi to takový to potom, jako, musím, že v pokoji mám takový to. Je to mě. Spíš to takhle být odvodný, chápeš? To je to těžko. Ne, právě odvodit, ale lepší se vystřídat. To dá tak všechno. Super. To se udělali počítači, no. Tak? To by udělali to počítači. Vždycky to. Máte někdo nějakou bahrébku? No ale on se tam má úplně černou hlavu jako hovno. Ty se budeš v boku, vole. Ty se budeš hlavu, vole. Ještě? Ani to ne. Nesvětlo, ne? Růžího minusku, vole. Tak? Růžího minusku, vole. To musím. Udělá. Dobře. Koukej tady. Ty půjčo. To má dobrý Aleše. Jo, no. Kámo, ty jo. A teď to tam ještě udělal. Já to tady ještě. Ty chtěla, ty fakt úžasný. A jak už tady to nastavuje, to uvidíme. Co? A uvidíme, co to ten co? Ukáž, no stejný. Jo, má, čím to nazval, ne, to měl předtím, vole. Vždyť to zkrátit ten pruh, vole. Máš to stejný barý, ty vypadá šipené, jak to má dlouhý. Mám vidět ten pruh, To je krásný, vole, jak je pruh. ne, ale je to takhle, jo, vole. Všechno vidí to šála, opět krát piču, když uděláš takhle, budu tady holovat, vole. Nějaká gorila, vole. To je krásný, nějaká počatý, vole. Ty vole, ale já nevím, ten pruh, jakože víš co. Počkej, Počkej, vole.